Na pozápasovém rozhovoru dnes máme obránce Martina Kostřelníka a hned se můžeme pustit do dotazů zaslaných novináři. Po 4 zápasech 1 bod a poslední místo v tabulce. Pozitiva se asi hledají těžko, je to tak? Tak jasné, že se na to nepozerá dobré. Obzvlášť, že jsme Liberec a zatím se nám nedarí, ale jako aj trenér hovoril, máme pomaly zase nové mužstvo, odišli ťahuni, dá se povedať. Kader se nedoplnil zatiaľ a uvidíme, že čo bude ďalej, ale myslím, že čím ďalej a čím dlhšie, tak sa stále dostávame do lepšej hry a stále to vyzerá lepšie, takže to je asi to jedno z mála pozitív, ktoré tam sú. První poločas nevypadal herně špatně, Plzeň měla problémy s pressingem, byl jeden z taktických pokynů nenechat soupeře tolik kombinovat a aktivně ho napadat? Tak spomenuli jsme si na minulý zápas, že to vycházelo, tak jsme to chceli zkusit i teraz. Myslím, že to celkom vycházelo, dostávali jsme se i do nějakých pološancí, škoda té štandardky, té tyčky od Mikyho, ale myslím, že stále se zvedáme tými výkonmi a za chvíli to půjde. Jedinou vážnější příležitost hostů měl v závěru prvního poločasu Chorý, který následně v pádu došlápl na Knoblocha. Jak si celou situaci viděl a nezatrnulo ti v tu chvíli? Ano, tak byla tam nějaká skrumáž, kde jsem byl já, Teo, a tak to potom se tam nějak dostali do té šestnáctky. Ale myslím si, že i kdyby to byl gol, tak veril jsem tomu, že by to bylo faul na Milana, protože ho tam prišliapol celou nohou na brucho, takže takto. V druhé půli přišla rychle branka po standardní situaci. Co se tam stalo? No, škoda toho. Takto jsme nezvládli zápas v tom Hradci. Teraz zase budeme muset na tom popracovat. No, štandardka je jedna z možností, kterou se dá rozhodnout zápas. My jsme to tým nerozhodli, rozhodl to super. Po dvou střídáních se povedlo hru oživit, přesto se nedařilo šance dotáhnout do konce, co chybí týmu směrem dopředu. Více klidu na míči? No, určitě trošku klidu, trošku kvality, ale myslím, že pracujeme všetci na tom, aby se to zlepšovalo a verím, že se výsledky dostaví čo najskôr. Je znát, že mužstvo se s odehranými zápasy více sehrává a získává i na sebevědomí. V závěru to byl právě Slovan, kdo útočil. Ano, tak jasné, je to těžké, keď každou půl sezónu odjde, já nevím, nechcem se na to vyhovárat, lebo jsem tu čtvrtou sezónu a je to, dá se povedat, dookola, ale Slovan je silný tým, který se s tím stále dokáže popasovat a verím, že to zvládneme aj teraz. Mrzí tě ten faul před žlutou kartou, ze kterého pak byla ta standardka golová? O, jasné, že mrzí, ale nevím, musíme to dokázat doskákat. Škoda žlutej karty, škoda faulu, ale čo už no. Jako hovorím, my jsme mohli rozhodnout zo štandardky, nerozhodli jsme, rozhodl super. Jak pro tebe bylo těžké naladit se zpátky do Liberce po Euro? Už to příliš nevypadalo, že by ses vracel, nakonec však pokračuješ. Je reálné, že zůstaneš do zimy? Tak já jsem komunikoval s trenérem, hovoril jsem mu, že kým mě žádná, dajme tomu konkrétna ponuka, nedojde na klub, nikto sa nedohodne s klubom, tak jsem hráč Slovanu a nejako jsem nad tým nerozmýšlel. Prostě jsem hráč Slovanu, budem tu odovzdávat 100%, kým se bude dať a čo príde, príde. Po 4 zápasech jste poslední, je lepší ve vaší situaci hodit tabulku za hlavu? Ťažko hodit tabulku za hlavu, ale prostě futbal sa hrá na body. Jasné, je super, keď niekto hrá pekný futbal aj takto, ale základom futbalu a tohto sú body, teraz nám chýbajú, takže sa musíme o nich pobiť v ďalších zápasoch. V dalším zápase vyrazíte do Českých Budějovic. Jak sa na ten zápas po té nepříznivé výsledkové sérii co nejlépe připravit? Tak určite
pokračovať v tom týmovom duchu a bojovnosti, čo sme predviedli už v Hradci, čo bolo aj dnes, a určite v tomto pokračovať, pretože keď chýba trošku kvality, trošku efektivity, tak sa to dá dotlačiť jedine tou bojovnosťou a chcením a bojovaním za ten tým. Díky moc a ať to příště už vyjde. Ďakujem pekne, majte sa.